Jubilejní 10. díl našeho podcastu Beyond Horizons bude s Barbarou Gatling, generální manažerkou pražského hotelu Mandarin Oriental. S Barbarou si budeme povídat o jejich začátcích v hospitality, v pohostinství a v hotelnictví, o jejich zkušenostech z Vídně, z Berlína, o tom, proč se vlastně do Prahy dostala, a jaké vize tady s Mandarinem má a jak chce uspět v velké konkurenci pražských luxusních hotelů. Ale budeme si povídat i o tom třeba, jak podporuje ženy v rámci hotelnictví a jak vlastně vede svůj tým. Barbaro, děkuji moc, že jsi přijala moje pozvání a že jsi k nám z Malé Strany dorazila na Anděl. Děkuji, že tady jste mě povítali a těším se moc, že tady jsou dneska ráno. První věc, mluvíme v češtině, ty máš české kořeny, ale vlastně narodila ses a vyrůstala si ve Vídni. Jak vzpomínáš na dětství, protože já vím, že ty jsi začínala vlastně v rodinné restauraci, to byly tvoje první zkušenosti s pohostinstvím. Jak na tuhle dobu vzpomínáš? Tak poprvní už se omlouvám, budu se snažit všechno tak dobře, jak můžu v češtině. A kdyby mi mělo chybět slovíčko, tak možná to tam dám anglicky, aby mě bylo rozumět. Yes. Jo, tak urodila jsem se ve Vídni a moje mamka je z Česka. A jako v dětství, to je jasný, že jak jsme byli jako doma, tak jsme mluvili vždycky česky. Mám ještě malou část rodiny v Česku. A jsou hodně ráda, že jako babička si taky vzala ten čas se mnou mluvit jako tu češtinu. Není to perfektní, ale mám pocit, že je to vždycky lepší a lepší teďka, když vůbec mluvím jako víc češtinu. Jo, a cítím se tady jako trochu doma. Jo? Tak to jsme moc rádi, to nás hřeje. Ty vlastně kromě češtiny mluvíš samozřejmě německy, anglicky, ale i polsky, to mě trošku zaujalo, jak ses dostala k polštině. Můj taťka je z Polsky. Tvůj taťka? Ano, tak taťka je z Polsky, mamka je z Česka, potkali se v Rakousku a já jsem si pak jako... A jsi v Praze. A jsou v Praze, jo. Nevím, co ještě přijde, ale to je jasný, jako polštinu stejně jak češtinu jsem mluvila vždycky jako s rodinou, tak taky bych asi potřebovala za chvilku, až by mi to šlo lepší, ale myslím, že jo. Mm-hmm. A moc se z toho těším, jo. Není to normální taky, když se má rodiče, že se to opravdu taky mluví doma. A myslím, že to je opravdu právě v hospitality super věc. Jo. Takže táta z Polska, maminka z Česka, jakou kuchyni jste v rodinné restauraci podávali? Tak, byly to pyrošky, svíčková nebo wiener schnitzel? Asi trochu všechno. Bylo to jako opravdu, restaurace to byla jako hospoda, tak opravdu klasické jídlo, co si jako v Rakousku taky jí, ale přesto jako jsou taky zvyklé, jako řekněme tak, bylo tam míň salátu a víc jako takový ty opravdu dobrý, těžké věci, co všichni rádi, taky jo, tak jo, všechno míchané. Ty jsi tam vlastně začínala jako v dětství respektive, nebo když jsi vyrůstala. Jakou emoci jsi měla u té práce v restauraci? Bylo to pro tebe jako brigáda, nebo to bylo od začátku něco, jako že vlastně ta služba pro lidi tě naplňovala? Tak řekneme tak, dneska by to asi už nebylo dovolené, protože tehdy mi bylo jako 12 nebo 13, to je jasně, jak si to dělá jako opravdu v rodinné firmě. A bylo to tak, že u nás opravdu jenom rodina pracovala. Jo? Maminka jako starala se o ty hosti, taťka byl v kuchyni jako kuchař, babička žehlila linen, já nevím, jak se říká. Prostírání. Ano, a uklízela a já jsem jako tam pomáhala po škole, na víkend, tak řekneme tak, to byly jako roky, řekněme 13 do 17, jo. Vždycky jsem neměla z toho radost, jak všichni druzí chodili do diskotéky a já jsem musela jako pracovat. Ale vždycky se mi to líbilo a myslím, že to mě opravdu taky vezlo, kde teďka jsou, že vždycky jsem měla ten pocit, že mi to, jako dělalo mi to vždycky už radost, jo. Spolu být s hostama, na koncu vidět, jak jsou šťastní, jak jim chutnalo, že přicházeli zpátky a jak se říká, jak taky tu relationship, co právě potom máš, když máš hosty, co přicházejí každý týden a přicházejí zpátky, tak ten pocit je hezký. A 100% mi to taky jako přivezlo, kdy jsou teďka dneska. To znamená, myslíš, že když se teďka můžeš dívat zpátky a trošku jako reflektovat tu cestu vlastně, tu kariéru, byl to vlastně základní jako stavební kámen, proč si vlastně se pak rozhodla pro studium? Jo, já myslím, že jo, nevím, jestli mi pak nic jiného nezbylo, nebo jestli nemáš čas o něčem jiným přemýšlet, ale vždycky se mi to líbilo a měla jsem pocit, že mám talent v tom taky, protože taky hosty, já myslím, že taky ten feedback, co dostaneš zpátky, jo, že hosti mají pocit, že
k tobě rádi přichází zpátky, tak myslím, že to mě to cestu jako ukázalo, ano. A rodiče, jak se k tomu staví, nechtěli s tebe mít právničku nebo doktorku? Ne, asi nebo oni chtěli jako, že bych přibrala tu hospodu, ale to jsem tehdy už cítila, že mě to je málo, že jsem chtěla trochu vidět víc a nezůstat v té hospodě, myslím, že s tím jako měli jsme delší dobu téma, ale taky jsem měla pocit právě, že to bylo jako opravdu hospoda a nebylo to v centrum, že jsem chtěla jako do města uvidět víc, poznat všechny jako taky jiné nacionality a tak dále. Do města poznat víc, takže se dostáváme do Vídně, ano, kde jsi studovala, kde jsi vlastně začala svoje první roky v hotelnictví. Palais Coburg, jestli si nepletu. Palais Coburg, to bylo taky 5hvězdový hotel už. Tam jsem začala jako asistentka a tam je to jako řekneme, není to taková velká korporátní firma, je to opravdu jeden hotel, co patří jako jednému pánovi, jako rodině a přesto opravdu jsem se tam taky jako naučila dělat všechno. Ja? Jak bylo to asistentka, ale dělala jsem trochu HR, dělala jsem trochu finance, trochu marketing, pak jsem začala v events a tam opravdu ty první roky mojej kariéry, řekneme, opravdu jsem poznala, že se mi to líbí. Palais Coburg, jak to tenkrát, nebo respektive bavíme se zhruba o jakým roce teďka? No to už je taky dlouho teda. Tak já jsem byla ještě po škole, jsem byla ještě na sezon, na půl roku jsem byla v St. Moritz. Jako, tam jsem klasicky udělala jeden sezon, jsem si řekla, vždycky všichni o tom mluví, jak se musí dělat jednou sezon, aby si každý věděl, jak se pořádně pracuje. Tak jsem tam byla jako 6 měsíců na sezónu. Ano. Tak tam jsem už jako pocítila, že ten luxus se mi líbí, ano, jako ty krásné hotely, hezké restaurace a takové věci. A pak jsem jako taky poznala, že když teďka jako se budu snažit o první prácu, že to má být jako 5hvězdičkový hotel. A pak jsem se právě dostala do toho Palais Coburg. Jaká byla ta vídeňská hotelová scéna před lety, když to můžeš třeba porovnat se současným, protože ty si vlastně do Mandarinu v Praze přišla z hotelu Park Hyatt ve Vídni, kde jsi působila jako generální manažerka, takže vlastně máš čerstvou zkušenost s tím, jak to ve Vídni vypadá teďka. Jak bys ten rozdíl viděla? No tak ve Vídni tehdy, jako to teďka už je 25 let, se mi to ani nezdá, teda si ještě furt cítím jak 25. Vypadáš. No, tak já nevím, záleží na světlo, ale jako teďka je to tak ve Vídni, jak myslím všude, že teďka tam taky jsou jako hodně internacionální hotel chains. To předtým, nebo v tom případě nebylo klasicky, co se zná, to můžu taky říct, je hotel Sacher, co všichni znají kvůli tomu Sacher-Torte, ano. A Imperial a Palais Coburg, to byly všichni jako takový klasické hotely a nebylo to tak, že jako takový ty známí značky tam ještě byly. Jo? Tak bylo to, taky už tam byl ten hotelový, jako ten luxus, ten hotelový, ale právě takový ty velké značky ještě chyběly. Jo? To přišlo pak trochu později. Právě jak otevřel taky, řekneme, Sofitel tehdy, to jsem taky ještě předtím dělala, nebo právě potom, jak přišly jako ty značky jako Hyatt, nejenom Park Hyatt, Andaz, pak právě taky Rosewood, právě ještě teprve před chvílkou, a teďka právě co otvírá Mandarin. Tak ty roky jako přinesly hodně známých značek, co taky změnilo market, protože všichni ty značky taky přinášejí svoje hosty, protože jsou, jak každý má svoju svoju klientelu a myslím, že to taky změnilo ten pocit toho luxusu v tom městě. Ty máš srovnání vlastně nejen teďka Vídeň, Praha, ale i Berlín, kde jsi taky působila. Ano. Jak bys popsala ten rozdíl mezi alternativním Berlínem a tou klasickou Vídní? Je to fakt jako hmatatelný i v tom luxusním segmentu? Myslím, že jo, a musím říct, že tehdy taky, jak jsem byla v Berlínu, to už je taky teda trochu, taky Berlín, myslím, se změnil. Co jsem opravdu poznala, jak jsem šla z Vídně do Berlínu, je, že Berlín je opravdu veliký a má hodně hotelů. Taky Vídeň má hodně hotelů, ale když to zrovnáš, tak je to opravdu ještě větší konkurence, tak co jsem tam poznala, že jako opravdu ten pocit na tu konkurence, neříkám, že se tam mlátilo, ale mlátilo se tam víc o hosty, řekneme tak. A Berlín už
už byl vždycky jako hrozně internacionální. Jo? To myslím, Vídeň tehdy ještě tak nebylo, ale Berlín je takový město, do Berlínu každý jednou pojede. Jo? Vídeň možná je víc taková, já neříkám B-city, ale je to takový, ano, do Vídně taky pojedeš, ale nejprv uděláš jako ty první města, jak Berlín, Paříž, London. Tak tehdy jsem poznala, že jako opravdu je to tak hodně veliký, internacionální. Mají tam taky luxus, ale v Berlínu je to taky tak, že přestože je to tak veliký, nemáš ten pocit, že máš takový luxusní centrum. A to máš ve Vídni. Ve Vídni je to opravdu tak, že ten centrum je takový ten luxusní, kde chodíš nakupovat, jako jsou ty dobré restaurace, ty drahé hotely taky. A v Berlínu je to opravdu víc, přestože je to tak veliký, není to tak na jedním hotspotu. Jo, mně to právě vždycky tak přišlo, že Berlín těch hotelů nebo toho zázemí má jako víc, ale ne tak kvalitní. Jo, možno ne tolik na jednom místě, že tak. Pak se to tak nezdá, jo. Ale Berlín byl taky super, jo. Myslím, že taky záleží, jaký čas to byla jsem mladší, tak Berlín je jako super město. Co si mi taky líbilo právě, že to je tak internacionální, já to mám hrozně rád, že pracuju hodně ráda s různých nacionalitách. A to byla tam opravdu pro mě taky taková první super kombinace, jo. Že tam je to taky jako víc internacionální jak Vídeň, možná taky víc jak řekneme Praha, právě Vídeň a Praha mám pocit, jsou hodně k sobě jako stejní, nebo podobně, ano. A Berlín už byl vždycky hodně internacionální, jo? Tam taky mluvili už vždycky lidi anglicky, co tam pracovali, to ve Vídni taky tak nefunguje, normálně bys tam musela, nebo je to lepší, když mluvíš německy, v Rakousku taky, myslím taky jak v Praze, ten pocit mám. A v Berlínu to už opravdu bylo vždycky tak, že je to úplně OK, když nemluvíš německy. Jo, já z Vídně přesně i z těch top hotelů, vlastně některé ty značky, které jsi jmenovala, tak během pandemie, když jsem tam několikrát byl, tak jsem měl jako x zkušeností s tím, že ten personál neuměl anglicky. A mě to hrozně fascinovalo. Opravdu, jo? Fakt. A bylo to samozřejmě i součástí jako krize v rámci HR, kterou jako pocitují asi všichni hoteliéři a tak, ale asi se to pojí s tím faktem, že? Jo, a je to takový město taky, to jsme už taky, když právě pracuješ v takové veliké hotel chain nebo skupině, máš taky jako tu možnost transferovat a vždycky u nás jsme měli ten téma, že právě když chceš pracovat ve Vídni nebo v Rakousku, ta němčina opravdu byla potřebná. Jo? Neříkám všude, ale jasně. V těch hlavních pozicích ano. A co tě vedlo zpátky do Vídně a potom z Berlína? Musím říct, že tehdy to bylo opravdu jako moja práce, tehdy jak jsem byla jako, já jsem byla v Berlínu taky s Hyattem a právě se otvíralo ve Vídni, tak jsem si řekla, vrátím se zpátky, byl tam taky privátní věc, můj manžel, nebo tehdy ne ještě manžel, ten taky právě se snažil do Německa, nepovedlo se, tak jsme pak řekli, že se zase vrátím a zůstanu ve Vídni zatím. A než se z Vídně dostaneme, tak ty jako v podstatě rodila Vídeňačka. Můžeš nám dát nějaký tipy na město, protože katedrálu a centrum znají všichni, ale máš pro nás třeba nějaký místo, na který se podívat, co za to stojí? Já si myslím, Vídeň je, já bych stejně nikdy jako, mně to jasný, že když se jde do města, že vždycky si ty turistické places nebo místa se vždycky jako každý chce se podívat. Já myslím, že co to je hezky na Vídni, je, že všechno můžeš jako jít pěšky, já bych vůbec nic jako nejezdila někam taxi nebo nevím co. A taky trochu okolo je to hezky, jo, protože to město je jako hodně kompaktní. A to je jasné, že tam je taky všechno trochu dražší, ale to je všude tak, bych řekla. Ale právě trochu okolo, jak řekneme Park Belvedere, kde je taky malinký zámek, kde můžeš taky jít jako pěšky tam, ale tam máš taky malinký hezký restauranty, bary, super galerie. Když právě máš ráda takovou kombinaci jako art a taky trochu právě restaurace, tak trochu se podívat okolo toho centrum. A všechno udělat pěšky, to je vždycky stejně to nejlepší, ale to dělám všude taky sama, v každém městě. Tak já můžu říct, že my jsme začali dneska nahrát v 9 hodin ráno a ty si přišla už z posilovny, takže... Teďka se usmívám, v 6 ráno jsem se nesmála. Sport je asi velkou součástí tvého života. Ano. Ty jsi vlastně v posledním tvém působišti ve Vídni ve zmiňovaném Park Hyatt už působila na pozici GM, generální manažerky.
Věděla jsi vždycky, že se chceš dostat do té manažerské role? Věděla jsi vždycky, že chceš vést lidi? Nebo to je něco, co se stalo během té kariéry, jakože to bylo ta správná cesta? Já mám pocit, že to nebylo vždycky tak, ale mám kámošku, co se mnou už chodila do školy a ona řekla, když se nás ptali učitelé, chcete být jednou generálním manažerem, tak já jsem byla jediná, co jako tam řekla, jo, ano, ano. Na to si vůbec nepamatuju. Ale neměla jsem jako, to tak pomalu přišlo, že měla jsem ten pocit, že to dobře funguje a pro mě opravdu vždycky to nejhlavnější, že nemám pocit, že to funguje jenom pro mě. Musí to vždycky fungovat pro oba dvoje strany. A měla jsem pocit, že taky ten tým vždycky měl radost se mnou pracovat a tak to nějak to jedno k tomu druhým jako přišlo pak. Jo? Mm-hmm. Neříkám, že to byl hnedka vždycky od začátku gól, ale pak jsem pocítila, že pasuje to pro mě, mám jako dobrý feedback taky, pasují čísla, to je jasné, že biznis taky musí pasovat, není to jenom o tom, aby všichni byli šťastní. A pak jsem měla pocit, že ano, to je to, co chci jako, nebo kam si chci dostat. Taky hnedka trochu takový apel na všechny. A pak jsem opravdu o tím začala taky mluvit, že jako kam moja cesta má jít a to je opravdu taky něco, co myslím každý, co má nějakou kariéru před sebou, vždycky nesmí zapomenout taky všichni okolo vědět, kam ta cesta má jako jít, nebo, jo, protože je to vždycky těžký, když pak 10 let později řekneš, já bych tak ráda chtěla být to a nikdo se mě neptal, to se jako nestane. Tak takže mít nějakou vizi, se kterou pracuješ. Ano, a právě vždycky ty lidi okolo, já jsem měla super mentory vždycky na mojej cestě a vždycky jsem jako taky řekla, mám pocit, že to pasuje teďka, jsou ready jako na ten příští step. A ty jsi zmínila mentoring nebo coaching, to je hodně zajímavý téma, pro mě hodně aktuální, protože já jsem právě i tím, jak jsem se vlastně dostal do nějaké manažerské pozice v relativně menším věku, tak jsem samozřejmě bojoval s různýma úskalýma. A na ten mentoring nebo coaching jsem možná na začátku nahlížel jako možná nějaký projev trošku slabosti, úplně jako nesmyslně teďka. A od té doby vlastně, co jsem teďka začal pracovat s coachem, tak je to jako sama pozitiva mi to přináší, je to fakt skvělý. Ano. Máš teda podobnou zkušenost, asi předpokládám. Ano, a já si musím říct, že jsem měla štěstí, já jsem jako si nebrala nějakého kouča, ale myslím, že tak a tak je to vždycky dobrý. Já jsem měla opravdu po mojej cestě vždycky lidi, řekneme, že to byli tehdy můj boss, nebo taky nějaký successful lidi, co jsem měla okolo sebe, co jsem si opravdu tako vzala jako mentor, jo? A hledala jsem jako spoluprácu, ale taky jsem opravdu začala dívat se na ně, jak vedou lidi, jak komunikujou, jak dělají taky jako management života, jo? Protože taky to jasný, že každá pozice taky přinese hodně práce. Jo? To není tak, že jako po 6 hodinách nebo po 7 hodinách je konec dna. A musím říct, že to, myslím, možná taky přijde právě, jak říkat, že když jsi hodně mladý, nebo taky já, jak jsem byla hodně mladá, tak možná máš pocit, že všechno víš a stejně všechno se ti povede a nevím, co ti chcou říct, to jsem si všechno už naučila. A rychle poznáš, že to vůbec jako ten case není a že ještě tolik toho chybí, že opravdu potřebuješ lidi okolo, kde taky si můžeš podívat, že mají taky teďka nevím tak dobře v Česku, ale že mají špatné momenty, že si jim stanou negativní věci, struggle, je to teďka správně, jak to udělám, mám to udělat jinak. A myslím, že to taky hodně pomáhá uvidět, že všichni mají úplně ty stejné témy. Jo? Že není to tak, že všechno tak super funguje. Jo? Každý, co opravdu něco na koncu dobře udělal, uvidí, že taky musel trpět, že to taky trochu bolí někdy, ale že máme všichni jako ty stejný téma. Já jsem právě četl i nějaký rozhovor s tebou předtím, než jsme se do nahrání pustili a to bylo přesně o tom vedení lidí, jak ty k tomu přistupuješ jako hodně komplexně, právě ne jenom v té zaměstnanecké rovině, ale že se na to snažíš přesně nahlížet, jako že ten člověk má samozřejmě osobní život, ve kterém ho něco může trápit nebo něco řeší a dívat se na tohle komplexně. Je tohle klíč k tomu tvému manažerskému úspěchu? Já myslím, že musí to být taky trochu jako ta empatie, opravdu, protože ten téma je, že lidi ti neřeknou vždycky, co mají, jo? Že taky ten pocit poznat, snažit se o to poznat lidi opravdu, jo? Uvidět, mám pocit, že dneska to něco tam je, nefunguje to tak dobře a opravdu taky si vzít ten čas poznat lidi, jo? Protože já si myslím, že každý má
momenty, kde je jako super a má jako nejlepší den a všechno funguje a jeden den později to může být ne tak dobrý a má to možná nějaký důvod. Jo? A snažím se to, jako, ne vždycky se to povede, to musím taky říct, protože... Kolik lidí teďka máš na stejně, mě to jenom přivádí na myšlenku, kolik lidí vlastně řídíš? Teďka máme tak 120. Takže 120 lidí, když máš špatný den, tak to asi úplně ne no to tak to se snad nestane. Prosím, no o tím nechceme mluvit. Stačí, když to jsou jenom pár z nich. Jo. Velkou vlastně součástí samozřejmě té cesty do managementu nebo tak je kombinace a schopnost zkombinovat to vysoké pracovní vypětí, ty dlouhé hodiny v práci s osobním životem, s rodinou a o to víc vlastně pro tebe jako ženu. A pro mě je to vlastně relativně nový téma, protože teďka jako máme čerstvě rodinu a vlastně si začínám uvědomovat, jak vlastně ženy to jako nemají jednoduchý, jak jsem si možná třeba trošku myslel a tak dále. Ty jsi hodně známá tím, že ženy podporuješ a že se snažíš o to, aby se vzdělávaly dál a podobně. Jak ty sama vlastně si byla schopná zkombinovat tu svoji roli v osobním životě s tou prací? Jak to pro tebe bylo náročné? Tak poprvé je to vždycky téma právě to, co jako je to veliký téma, o tom si dá mluvit hodiny. Myslím, že je vždycky jako opravdu vážně říct, že to nejde jenom o to téma ženy, ale jde právě taky o toho partnera. Jo? Protože my milujeme naše partnery a potřebujeme a myslím, jde opravdu o to udělat jako, nebo the awareness, jako opravdu, aby lidi jako věděli právě, že to není jednoduchý a že má každý to právo mít rodinu, ale taky udělat to, co dělá mu radost. Právě nějakou dobrou prácu, kariéru a musí to opravdu být něco, co se dělá spolu. Jo? V mém případě vždycky tak trochu ten téma, že já nemám děti, tak to je jasné, že v tom případě taky jsou komentáři, jak pro mě je to jako lehčí možná, protože nemám děti, ale mám za to taky možná nějaké jiné hobby. Jo, já taky nemám v tom případě zvířata, ale kdybys měli jako zvířata, taky si musíš o ně starat. Já si myslím, že jedno, jak ten systém doma je, to nejhlavnější je, že jsi šťastný nebo šťastná a že máš partnera, co to podporuje. Jo? Protože možná taky partner musí taky akceptovat, že možná nejsiš každý den doma v 5, v 6, že chodíš do práce na víkend, musíš večer pracovat a takové věci. Myslím, že opravdu je to nejhlavnější najít partnera, co to akceptuje. Ja? Protože já myslím, že jinak to nefunguje. Jo? Nebo řekneme ne na délku. Jo? Jasně. Tak tobě to funguje, takže partnera jsi našla skvěle. Ano, dobře. A už ho mám vždycky. A to je taky to těžké, myslím, právě taky, když roste kariéra, taky lidi se mění a pak ještě mít vždycky toho partnera, co furt tu stejnou cestu jako s někým jde spolu. To je, myslím, opravdu velké štěstí a taky jako opravdu pro mě ten key to success. Tak. Mě by zajímalo, protože jsme zmínili podporu žen, vzdělávání a podobně, jak konkrétně třeba k tomu přistupuješ, nebo jak konkrétně, dejme tomu teďka, když si to můžeme vzít jako case study v Mandarinu, anebo i nějaký příklady z Park Hyatt, jak k tomuhle? Tak já se snažím to tady teďka teprve aktivovat. Ještě tak dlouho tady teďka nejsou. Myslím, že právě v hospitality je to veliký téma, protože právě jsou to taky, není to klasický office job, že máš taky jako hodiny, kdy možná pracuješ večer, na víkend, není právě ta taková rutina, dá se ji udělat, ale já myslím právě, že to je to hlavní taky zrozumět, když se právě žena změní, protože dostane možná děti, podívat se, jak se dá taky změnit schedule, jak se dodá přesto ještě dobře jako připojit k té práci, protože myslím, že právě v hospitality jsme udělali tu chybu teda poslední roky, že nějak to bylo tak, že ženy dostali děcka nebo chtěli rodinu a najednou byli ven z té hospitality. Ja? A ztratili jsme hodně ženy právě na tím level toho manažera. Jo? Ta cesta až tam byla vždycky v pořádku, ale pak právě už měla ta žena nějaký věk a pak, jak si by mohla dostat dál, tak jsme ji ztratili, protože jsme řekli, ne, musíš vždycky pracovat večer, musíš vždycky pracovat na víkend. A to vůbec není jako ten téma, protože taky jsou opačně lidi, co chcou vždycky pracovat na víkend a jde opravdu o to, aby si ten mindset v té firmě taky změnil. Jo? Že se jako musíme víc snažit
pro všechny jako mít tu správnou prácu. Jo. A právě taky mentoring, jo, taky být jako idol, nebo řekneme právě mentor a mít případy, kde právě kolegyně už mají děcka, ukázat, já mám 2 děti a taky jsou director of HR nebo manažerka nebo něco, jo, že netýká jenom o mě, jde o to, že máme hodně lidí, co tu kombinaci super udělali, ale musíme to taky komunikovat, musíme to taky žít a opravdu tu cestu podporovat. Jo, já si dokážu představit, že pro ty ženy je důležitý vědět, že jejich boss je podporující v tomhle ohledu. Ano. Že přesně, když budou mít dítě a budou na mateřskou, že to není tak, že si ty dveře se jim zavřou a game over. Jo. A ženy taky musí být trochu víc brave. Já nevím, jak se to říká, ale... Stateční? Nebo taky trochu silnější v tím, je to taky... Sebevědomější. Ano, opravdu, protože taky když právě se má právě ty one-to-ones nebo komunikace s něma a řekneš, já ti vidím, ty jsi super talent, dáme ti promotion, tak žena vždycky řekne, můžu ještě o tím přemýšlet přes víkend. Já nevím, to je moc narychlo. Jo, to je tak moc narychlo a já vždycky jsou já ani teďka nebudu čekat, ne? Jo. A ty muži jsou tak, oni si sednou, řeknou, no jistě a dostanou hnedka víc peněz taky a hnedka stejně tu práci už dělám 3 měsíce, ještě 3 měsíce do zpátku. Tak taky, jak to jsem už viděla poslední roky, že ženy jsou opravdu v tým trochu takový přemýšlejí moc, bych řekla ještě. Jo? Já bych možná k tomu řekl, a to mám ze svého nejbližšího okolí, že ženy jsou častokrát, že v jejich jako největší priorita je, aby to okolí bylo šťastný, ale sebe dávají na druhou kolej. Ano. A ve finále to jako z dlouhodobého pohledu nefunguje. Takže máš podobný jako... Úplně, ano. A myslím, že to musíme taky změnit. A musíme je tlačit. Když chcou. A to je taky to hlavní, protože já si myslím, že to vždycky se to musí tak udělat, jak to pasuje, jo? A já nechci právě, aby se teďka jako, jenom aby si dostali nějaké čísla a equality, aby se pušovalo jako ženský do nějaké pozici, jo? Já si myslím, když chce někdo být jako housewife, a být jako doma s dětima, tak se to musí taky akceptovat, jo, a musí se přestat o tím vůbec mluvit a z toho dělat takový téma, jo. Jak každý mužský taky, každý si má jako to tak udělat, jak mu to pasuje. Jasně, no tak je to téma, který může jako jednoduše spadnout do nějaký kontroverze v momentě, kdy se začnou zavádět nějaké kvóty, že vidíme to třeba v velkých korporacích v Americe a podobně, že polovina managementu musí být ženy, ale potom naráží na to, že třeba nemají dostatek kvalifikovaných. Jo, a pak dostane žena promoce a je to opravdu tak, že pak řeknou, ona dostala tu promoci jenom, že aby jsme dostali tu kvótu. A já si myslím, že to musí být opravdu zdravý mindset a musí to být něco, co ta firma žije, jo. A taky když v tom případě jednou budou to trochu míň nebo víc, je to taky OK, jo, ale musíme tam jako si dostat, ale ne právě jenom kvůli nějakým číslu na papíře. Barbaro, pojďme se přesunout teda z Vídně do Prahy pomalu, kdy vlastně ty seš tady teďka nějaké 3 měsíce, říkala si, že vlastně probation už máš za sebou, takže asi zůstanu. Vypadá to, že tady zůstaneš s námi. Kdy byl ten první moment, kdy jsi vlastně o Praze začala uvažovat jako o změně vlastně? Tak já musím říct, že vždycky jsem jako přemýšlela, jestli by to nemělo smysl, nebo jestli by to nebyl dobrý nápad se jako právě nějak do Česka posunout, právě, že ten jazyk mluvím a rozumím to a taky cítím a mám tu mentalitu ve mně, řekneme tak, ale nikdy jako jsem neměla takový nápad opravdu kam. Jo? A právě přesto, že teďka jsem taky změnila firmu a Mandarin Oriental se otvírá taky ve Vídni, tak to jasně, že pak jsem měla taky kontakt s Mandarinem. A pak myslím, že to přišlo tak jedno ke druhému. A tady máme krásný hotel, tak jsem řekla, jo, proč ne? A taky pro mě a pro můj jazyk, myslím, že je to lepší. Už je to lepší, řekl, když se potkáme za rok, ještě to bude lepší. Pak jsem řekla, proč ne a jo. Jak se na to díval partner? Ty jsi říkal, že je velice tolerantní. Bylo to hnedka OK? Ano, bylo to super hnedka. My jsme už byli jako spolu, jak jsem byla v Berlínu a on taky jako hodně, jako je málo doma, tak teďka se potkáme tady nebo ve Vídni a je to super, všechno, ano. Jaký je zatím život v Praze? Moc dobrý.
No to, že Ano. jsi tady začala asi v zimě, kdy v Prahe je taková Jo, to občas všichni říkali, že to není pochmurná, tmavá. Ale je to tak, je to opravdu jak ve Vídni, musím říct, jo. Taky právě, že jak řeknou, tady je tak zima a je tma a takové věci, ale to máme ve Vídni taky. Já si myslím, že my jsme tak blízko k sobě. Já mám pocit, že Praha je opravdu super, super beautiful, moc hezká. Má právě taky ty moderní stránky, pak taky jako ty historické, co je super. Tak moc se mi to líbí, jo. Vy právě zrovna Mandarin tyhle dvě stránky perfektně kombinuje, protože se vlastně ten hotel se nachází, pokud jste tam nebyli jako posluchači, tak se nachází vlastně v budově bývalého kláštera na Malé Straně, ale zároveň samozřejmě je to 5hvězdičkový současný hotel, takže ta kombinace historičná a moderny je nutná a potřebná, ale já se možná trošku ptám z druhého konce. Já se chci zeptat, protože samozřejmě pohybuju se v tom, ten hotel znám dobře, taky vím něco o té budově a vím, že třeba historicky se tam chtěli udělat nějaké renovace nebo nějaké nové zásahy a to nebylo úplně možné vzhledem k majitelům té budovy. Je to něco, na čem pracujete? Jaká je v tomhle situace? Protože dokážu si představit, a ještě když dokončím tu myšlenku, v Praze se otevírají teďka nové luxusní hotely, ta konkurence se po letech zvyšuje. Je to pro tebe jako velká výzva? Tak poprvé jako ta kombinace toho domu je taky nejenom jako komu to patří, ale taky, že je to jako historicky, je na tím jako heritage, tak je to trochu těžší, než jenom udělat renovace v nějakým novým domu. Ano, je to ještě vždycky téma. Já si myslím, že je to taky nutný a to ani nejde teďka speciálně o našem hotelu. Konkurence naša taky už neměla dlouho renovace a právě jak jsi říkal, s tím, že přichází teďka taky nový brands, nový hotely a stejně se to dělá ve Vídni nebo někde jinde. Ty hotely, co už jako jsou delší dobu na markt, jako jak se říká? Na trhu. Na trhu, ano. Musí taky něco udělat, jo? Aby nejde jenom jako o interior design, jde taky o techniku. Lidi to jsou zvyklí, že se vždycky něco jako dělá novýho a musím říct, že v našem případě produkt je super, ještě vždycky well maintained, právě to je to hezky na tím, že je to historický a ne úplně všechno tak moderní, ale ano, na každý případ vždycky ještě na tím pracujeme. Není to teďka projekt, co bude za 3 měsíce hotový, ale máme to ještě vždycky na plánu. Ano. Co je na tom hotelu ta věc, co tě baví nejvíc? Já musím říct, že jsem už vždycky byla v takových historických, nebo víc v historických buildings. A to je to, co si mi jako moc líbí, že tam je ta historie, není to taková ta klasická. Já jsem taky už pracovala jako opravdu v novým hotelu, co byl úplně nový stavený. Má to pak víc ten corporate pocit, jako ten klasický business pocit. A ty historický hotely jsou pro mě vždycky takový trochu víc reflektujou to město, něco se tam dělo, něco se tam stalo, je to takový víc pro mě taky, ten pocit víc tam je jako toho home, jo? Že to není právě tak korporátní, ne každý pokoj vypadá stejně, protože to ani není možný, jo? Ta konstrukce je taková trochu, jsou tam takový jiný rohy, není všechno tak rovně a všechno nevypadá stejně, jo? A to si mi jako opravdu víc líbí. Odráží se v tom duše toho města možná. Ano, úplně. Jo. A je to taky část toho města, když se pak podíváš v našem hotelu okolo, tak máš pocit, je to opravdu část toho města a patří to tam, není to tam jako nastavený. Jo, to je pravda. No. To mě právě baví nejvíc na pražském Mandarinu, je ta samotná budova, nebo ta poloha toho na té malé straně. Ano. Já miluji kampu a tohle, takže tam je to fakt jako... Je to opravdu krásný, tak jak se tam vchází v ten courtyard. Dvorek. Ano, dvorek. Tak máš hnedka pocit, že je takový ticho, přesto je to jako 5 nebo 10 minut od Karlsbridge. Ale v tom případě tu minutu, jak tam vejdeš, tak máš opravdu hnedka pocit, že je tak všechno takový klidný a můžeš relaxovat a je to opravdu moc hezký area tam. S jakou vizí jsi přišla pro hotel Mandarin Oriental v Praze? Já mám vždycky pocit, že hotel vždycky nejlíp funguje, když máš dobrou kombinaci s hostů internacionálních, ale taky právě ty lidi, co tam bydlí. Jo? A já mám pocit, že u nás v tom případě můžeme tam dostat ještě víc jako ty lokální hosty.
právě minulý léto se udělal koncept nové té restauraci. Můžu potvrdit, že to je moc fajn koncept. Ano, chutná tam moc dobře, kuchyně, ano. kuchyně opravdu super. Jo. A právě s tím, že teďka je to teprve pár měsíců, jak máme ten nový koncept, tak myslím, že mám pocit, že můžeme ještě tam dostat víc lokální hosty do baru, do restaurace. Můžeme možná jenom ten koncept trošku popsat, protože předtím to byla typicky pro Mandarin asijská restaurace, která v hotelu byla, abyste to změnili. Ano, teďka máme, právě jak jsem na začátku hnedka řekl, takový věci, jak řekneme svíčková. Není to ale klasická svíčková, ale právě části toho v nové kombinace. Jo? Já nechci vždycky říct, že to je nějaká fusion, protože pro mě vždycky fusion je vždycky confusion. Ale řekneme věci, co si právě zná, řekneme semmelbaba, jo. Každý zná semmelbabu, tak jako já jsem milovala semmelbabu a my máme teďka desert, co je trochu se zmrzlinou a máš tam jako ty chutě toho, tej semmelbaby, ale právě úplně jinak udělané. Jo. Myslím, že je to právě to hezký, protože hodně taky v Praze máme hodně restaurací, co mají klasickou českou kuchyň a myslím, že ta kombinace je dobrá. Přesto máš tam taky, řekněme, šnicl, protože přesto jsme ještě hotel a já myslím, že taky potřebujeme právě ty klasické věci, co lidi na celém světě mají rádi. Jo? Jasně. Takže když se vrátíme zpátky k té vizi, takže je to vlastně právě kombinace teďka víc toho řekneme, místního trhu? Ano, já bych řekla ano, protože hlavně teďka pro restaurace, bar, taky pro to spa, pro náš spa, vždycky jsme tam už měli hodně lokálních hostů a myslím, že to můžeme ještě trochu zintenzivovat, jako toho víc dostat a taky možná aktivovat trochu Mandarin ve městě. Právě, že máme takový hezký dvorek, máme tam krásnou terasu, v létě taky jenom na drinks a nemusí to být jenom jako hotelový hosty. Jo? A já myslím, že taky ta atmosféra se hodně změní, když máš dobrý mix lokálních hostů a právě hotelových. Ještě se zeptám v Praze jako hotel, protože to vlastně teďka nevím, když nad tím přemýšlím. Já to vím o spoustě hotelích všude po světě a v Praze. Nabízíte vlastně jako Mandarin nějaký svoje signature experiences v Praze? Ano, my máme jako super partnery, tak jedna veliká věc taky je pro mě, že máme hodně partnerů from jako neighborhood. Ze sousedství. Ano, co dělají jako, řekneme, dekorační věci, právě ty klasický český glasswork, paperwork. Myslím, že to je taky jak taková věc, co si mi moc líbí. Říkáme jim malá strana James, jako ty věci, co možná neví každý host hnedka, tak máme okolo hezký partnery, kde se dostá hezky věci, ale taky dobrý agentury, co právě s náma spolu dělají speciální experiences. Jo. Možná taky okolo Prahy, máme taky boat, teďka, když právě přijde spring a summer, kde můžeme taky jako udělat hezký výlet. Tak snažíme se opravdu vždycky taky dostat ten lokální flair a partnery do hotelu. Právě taky v spa máme teďka pár měsíců nový partner, teďka v češtině musím přemýšlet, Levandula, Bohemia, ano, snažím to dobře řekla, co hodně lidí neví, že máme opravdu okolo Prahy a v Česku jako největší levandulový fields, a užívá se to, prodává se na celém světě jako medical kosmetika a máme právě teďka partnerství s něma, děláme treatments, opravdu takový holistický treatments, taky 2, 3, 4 hodiny, kde opravdu můžeš jako užít si, ale s českým partnerem. Jo? Co je to hezky na tím. To je zajímavé od těch levandulí, je to opravdu, ne, ale hodně ty lidi to neví, a je to tak opravdu, že oni... Já už bych chtěl do Provence a ono stačí... Je to ale opravdu tak, ale je to oficiálně, všechno můžu přečíst a zkoušela jsem ty produkty a miluju to, jo, oleje, jako krémy, ale je to opravdu taky holistický produkt, jo, jako čaj a všechny takové věci, jo. A hodně lidí vůbec neví, že to je opravdu nedálko právě od Prahy a taky s něma partnerujeme, dá se tam se podívat, jak to dělají ty produkty právě na ty lavendel fields. To je skvělý. Ty jsi zmiňovala, že vlastně máte zhruba 120 lidí, nebo staráš se o tým zhruba 120 lidí a žijeme teďka v současnosti do 2025 post-pandemic,
trošku jako boj o schopné lidi, zaměstnance, protože spoustu lidí během pandemie z hospitality, z hotelnictví, z cestovního ruchu odešlo a ten talent jako se hledá možná trošku hůře nebo obtížněji než dříve. Pociťujete to stejně tak? Protože já se bavím s hodně českými hoteliéry a vlastně ten problém popisují všichni úplně stejně. Jo, já musím říct, že možná tady to trvalo trochu díl s tou postpandemic, protože musím říct, že v Rakousku jsme měli taky stejný téma. Myslím, že máme ten téma na celém světě, ani nejenom je teďka u nás. A možná já neříkám, že jsem si na to zvykla, ale už jsem se naučila taky jako lepší s tím jako pracovat, jo? Že ano, bude se nám to vždycky stávat, že odcházejí lidi a že možná právě, jak jsi taky řekl, že talenty odcházely po té pandemie, ale je teď opravdu naše práce ten image taky zlepšit, taky všechny vysvětlit, jaký máme možnosti v hospitality, jo? Že jako taky, když nemáš možná nejlepší studium, nejlepší školu, můžeš opravdu taky udělat velikou kariéru. Jo? A můžeš pracovat na celém světě, poznáš tolik různých lidí. Je to opravdu taková super branž, že to je jako opravdu naše práce teďka nad tím jako pracovat. Yes. Ale máme 100% stejný tématy, jak všechny druhý hotely taky. Přivedla jsi nějaké své lidi z Vídně? Ještě ne. Ale já mám dobrý lidi, to musím taky pozitivně říct. To je. Já pár lidí z pražského Mandarinu znám a jsou to velký profesionálové. Jo, a musí se to taky říct, že máme jako moc dobrý lidi, jo? Že není to tak, že hledáme jako desperátní někdy jiné lidi, protože máme super tým. Jo? Dokonce musím říct, že jednou vaši bývalou zaměstnankyni máme v našem týmu. Aha. Takže děkujeme. Dobře. Ale to už je několik let, co se ten switch stal. Ale vidět, že ten background je jako velmi solidní. Takže. No super. A stačí to s tou jednou, jo? Jo. Když nás lidi budou, nebo mladší lidé, kteří pracují v hospitality, chtějí pracovat, budou poslouchat a budou si říkat, že chtějí pracovat s Barbarou. Máte vypsané nějaké volné pozice, nabíráte? Ano, vždycky. Vždycky se hodně mění. Já si myslím, že když někoho to zajímá, vždycky si něco nande. Taky Mandarin má svoju stránku, taky když někdo řekne, mám zájem, ta brand mě zajímá a možná ne v Praze, tak máme opravdu na celém světě možnost taky jako transferovat, dostat někde job někde jinde a já si myslím, že to je právě to krásný. Že taky opravdu máme možnost s tím na celém světě pracovat. Ne každý to chce, ale ty co chcou, mají opravdu super možnosti. Jo, já si myslím, že se proto člověk částečně musí narodit pro tuhle práci a myslím si, že je tam hodně lidí, kteří do toho nejdou třeba ve finále jako v tom velkém rozsahu, myslím tím jako jít do toho managementu vyššího, opravdu pro to udělat maximum, tak je to možná z toho důvodu kombinace toho work-life balance, který je trošku pořád podle mě v tomhle oboru vnímaný jako neúplně pozitivní. Znám třeba spoustu lidí z Dubaje, který mají spíš jenom work balance, ten life tam úplně není. Ale ty chtěli jet do Dubaju a dostávají za to hodně peněz. Je to tak. A pak se vrátí v 35 do Evropy a jsou vyflusaní, no, když to tak řeknu. Jo, ale rozhodli se na to. Jo, jako, to já tak, si myslím, že to není jako překvapení v tom případě. Já si myslím, že work-life balance je pro mě vždycky takový slovo, já to tak ráda neužívám, protože já mám pocit, že úplně jedno, kam chodíš na práci, jestli je to v hotelu nebo někde jinde, když něco děláš, co ti nedává energie zpátky, protože to ráda děláš, tak vždycky z toho budeš vypálený, jo. A myslím, že to ani nemá tak společně něco s hotelem. Já mám pocit, že taky pro mě, já taky hodně pracuju a taky v týmu máme lidi, co hodně pracují, ale když máš z toho něco, co ti přijde zpátky a dostáváš z toho energie, tak já nemám pocit, že večer musím utíkat pryč, abych měla live. Protože já to jako dělám ráda, vždycky už, jo. Tak vždycky myslím, je to taky tak trochu se naučit, právě jak jsme si jako žertovali, ale co ti dává taky energie zpátky, když jdeš jako do fitka, nebo máš nějaké jiné hobby, malování, meditace, jogu, já nevím co. Já si myslím, že to je taky vážné si něco najít vedle té práci, co je jako taky ti dává pozitivní energie. Jasně, jo, souhlas. Barbaro, když máš teda chvilku času, a to asi teďka není předmětem posledních měsíců, předpokládám, ale když máš nějaký další čas a můžeš vyrazit na tvoje vlastní osobní cestování, kam ráda jezdíš? Já jsem hrozně ráda u moře.
Tak když opravdu odjíždím, tak jsou vždycky nejmilejší někde u moře. Nemám ani žádný preference. My jsme hodně už byli v Egyptu, protože můj manžel dělá freediving, to je úplně něco jako jiného. A musím říct, že taky, když děláme nebo když máme dovolenou, tak normálně nechodíme vůbec do luxusu. To musím taky říct. Nedělám teďka dobrou reklamu pro nás, ale mám pocit, že pak vždycky mám hrozně ráda opravdu super down to earth, nějaký malinký island, kde jako je to víc takový rodinný. Já jsem teda koukal na tvůj Instagram, měla jsi tam fotku ze Ziggy Bay, tak teď nevím. Jo, to máš pravdu, ale tam pracovala kámoška. Jo. Ale to je krásný taky. Jako, je. Právě ta kombinace, já říkám tak, s manželem bych to nikdy nedělala, protože musím říct, že on vůbec ho to nezajímá, takové věci. Ale s kámoškama mám taky ráda vyzkoušet hezké hotely a taky mám kámošky, co pracovali v Dubaju. Tak ta kombinace, myslím, je to. Jo. A taky vždycky si musíme podívat, co dělá konkurence. To je jasný. Člověk se pořád musí učit. No jistě. A je něco na tvém bucket listu, co by si fakt chtěla splnit? Nebo něco, co třeba odkládáš na to, až půjdeš z oboru pryč a budeš mít toho času hodně? Já myslím, že vždycky budu snažit se někdy být u moře. Jako slunko a moře je něco, co mě dělá hrozně šťastně. Taky jako ten smell a to všechno, ta kombinace. Asi protože jsem vždycky byla ve městě, tak to je já taky miluju chodit lyžovat, ale opravdu, kdybych musela si vybrat, tak půjdu někam k moři. Takže tvůj pražský předchůdce Duarte, který teďka má na starosti otevření nového Mandarinu na Majorce, ano. by ti možná mohl nechat jeden pokoj tam na pláži. Jo, tak ještě mám čas, ještě tam nemusím. ještě mám čas, ještě mám dost energie na město. Jo. Ještě nemusím nikam jít. Barbaro, já ti moc děkuju, že jsi dneska udělala čas. Děkuju, že to jsi mě moc krát. do podcastu a popovídali jsme si takhle hezky. Přeju ti hodně štěstí, hodně úspěchů tady v Praze, ať je Mandarin nadále tak skvěle, jaký je, ať se ti daří. Děkuji moc. Budu se těšit, že se třeba brzo zase potkáme. Ano, a ještě zlepšit češtinu. Děkuji moc krát taky, děkuji.